Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u chytrého věžce, což je výklad, pohodový výklad pro naši duši, kde nám kartičky ukážou to, co máme slyšet, navnímat, nacítit, aby došlo k pospojování střípků, které se třeba během uplynulého období rozstřelily a tak si poletují v tom vašem energetickém systému. Je to vlastně takové zpevnění, pořád to vnímám jako zpevnění, ale možná by to šlo přirovnat lépe třeba k vůni té levandule, kterou tady takhle máme na tom obruse. Jako když si najednou přivoníte a ta vůně vás vnitřně zpevní. Jo, takhle já vlastně vnímám ten výklad, že nás vnitřně zpevňuje. A je jedno, jestli odráží skutečnost nebo ne, jde o ten archetyp toho, co tady zobrazí ty kartičky. No vidíte, tak nám tady tyhle vystřelily, tak je dám stranou. Mrkneme na ně. Úplně mi chodí říct odvěký téma přátelství muže a ženy, které se tady zobrazilo, s tím, že teď to ta žena chce nějakým způsobem pokazit. Čeká tam trošku víc. Čeká tam víc respektu, víc úcty a čeká i to dvoření. Ale mluvíme tady o přátelství. Ta žena teď momentálně neumí být v tom vztahu bez toho, aniž by žádala, a to nemusí být slovně, nebo tak, aniž by žádala, chce se mi říct, tu pokoru od toho muže, aby ji vnímal víc jako ženu. A nevím, proč tahne mě hodně ta její přikrývka hlavy, ten čepec. Ten mě tam hodně tahne, na kterém má takový závojíček, který spadá do čela. A na hlavě má takový chochol, nebo takovou chochol mi chodí říct, chochol. A téměř jí to znemožňuje něco vidět jako z nadhledu. Že jí to vlastně drží při zemi. Ten čepec, co nosí, je to jako když nosíte kšiltovku, tak vlastně nevidíte nahoru. Ten kšilt vám brání, a zvlášť když je zahnutý hodně, vidět něco nahoře, ze zhora. Takže váš pohled omezený. Pravda je, že vám to zlepšuje vidění, pokud třeba svítí slunce nebo tak. Ale ta žena něco teď přehlíží ve vztahu k tomu muži. Chodíme, že to, co přehlíží, to je možná špatně řečeno, protože když něco přehlížíme, skoro to vypadá, jako když to děláme vědomě, ale ona to nevidí, že to přehlíží. Je to jako kdyby její zorné pole prostě bylo teď momentálně omezené a ona na základě nedostatku informací, které by mohla mít, kdyby sundala ten čepec, tak na základě nedostatku těch informací se chce vlastně od toho muže odpoutat. Protože sklouzne do emocionality. Najednou si přijde méně cena, i když to není, že by měla špatný vztah sama k sobě, tady je vidět, že tam má jako klid, ale najednou z ničeho nic jí přijde, že si ten muž neváží. Ale ono to má spíš něco společného s tím, že tam teď čeká víc než přátelství. A to, jako kdyby si měla teď zvědomit. A u toho muže
je vidět, že je zvyklý na obdiv žen, na společnost. A také je zvyklý dodržovat nějaké závazky, nebo ctít ty závazky. Což by mohlo dát té ženě nějaký klid. A ona má dojem, že když tam nebude to sexuální jiskření, takové to, že po ní touží, že vlastně nad ním nemá moc kontrolu a nemůže se spolehnout. Takže ona je zvyklá nějakou částí té své sexuality manipulovat a teď na toho přítele to nemůže použít. Ono by se dalo říct, že by tohle to mohl být vztah ku příkladu geje a heterosexuální ženy, která ho nemůže manipulovat tím, že na něj mrkne a usměje se. A ona to nedělá samozřejmě vědomě, to se prostě jenom děje. Ale chodí mi, že se to netýká gejů. Že to je jako muž, který ji má jako kamarádku, tečka. A ten muž je v klidu. Naprostým. Ale stanovil tady nějaké konkrétní hranice. A ukazuje se mi tady v kartách to, že ty hranice, které stanovil, nestanovil kvůli sobě, ale kvůli té ženě, která, jak se ukazuje, v nějakém vztahu je. Možná má manžela, nebo partnera, nebo se jí nějaký vztah rodí, tak on tam má jasně vymezené, jsme přátelé. A přesto vlak nejede. No a když si tady obrátíme poslední kartičku, tak řešením by mohla být sebeláska. Řešením by mohla být sebeláska ve smyslu, když se podíváte na tu kartu, tak vlastně ta žena nahoře v rohu se kouká opačným směrem než ten muž. Možná je čas si dát na chvíli pauzu. Možná je čas na chvíli od sebe poodstoupit. A každý se vydat trošku jiným směrem. Neznamená, že musí končit to přátelství, ale teď, aby se zamezilo tomu zbytečnému dramatu, tak každý půjde trošku teď jinou cestou, jiným směrem. Zajímavé je, že ta žena ale tady stále pořád jako nad ním myslí nebo přemýšlí. Chodí mi říct, jako kdyby byla amorovým, jako kdyby byla amorem, který střílí šípy, ne, že by byla zasáhnuta. A teď se diví, jak to, že ten šíp, který jsem vystřelila, minul ten svůj cíl, jak je to možný, teď já jsem ten šíp vystřelila velmi zřetelně, dobře, a on na to nereaguje. Mně chodí, ale že to souvisí s tím, že ten muž je... jak to říct, on dobře zvládá svoji pocitovou stránku i svoji sexualitu, jako sexuální energii, že s ní dokáže dobře nakládat, že ji má uspokojenou. A ta žena tady, možná ne. To neznamená, že by byla úplně bez sexu, nebo úplně bez zážitků, když to takhle řeknu, nebo prožitků. Ale nemusí být úplně vnitřně naplněná. Chce víc. A teď se mi vybavuje pohádka o té zlaté rybce od Wericha. Jak pak nakonec skončili zase v té lahvi od octa. Tak jenom pozor tady na to, aby jsme neskončili zbytečně. Jenom protože jsme pořád chtěli víc a víc a víc v té lahvi od octa. No. Tak jo, tak uvidíme příště. Mějte se krásně. Pa, pa.